Tak výstavu Pohled, náhled, vhled Adély Teublové jsme dali dohromady společně s Michalem Cábem a Kristýnou Teublovou. Byl to takový letmej průřez její prací. Vycházeli jsme z toho, jakým způsobem se její tvorba vyvíjela, takže tam jsou zastoupený takový asi nejhlavnější momenty její práce, kdy se vlastně už během studia vyvíjela, začínala vlastně malbou, kresbou a postupně se od malby dostávala víc ke kresbě, k instalacím, k videu a k jiným formám prezentace. Důležitý téma pro ní bylo dívání se, fenomén pohledu, pozorování. A pozorovali lidi, jak se chovají, a vytvořila například videa, které by se daly ale chápat i jako kresební práce, nebo vlastně i textový, kde natáčí, jak přepisuje rozhovor babičky s dědou. Na výstavě jsme teda prezentovali jak její začátky, což byly malby. Ty jsme zanechali nakonec v menším měřítku, jenom jako poukázání na to, z čeho vycházela. Větší důraz tam potom byl kladen na kresby, kdy jsme použili kresby různého druhu od denních záznamů, například i popisu performancí, drobných kresbiček, a udělali jsme vlastně z nich takový mrak. Její videa, který asi prezentovali to nejzásadnější, k čemu se Adella dopracovala. Byly tam záznamy z performancí, z akcí, a vlastně jsme použili i videa, který měla rozpracovaný jako určitý skici, který už vlastně dál nerozvinula. Na videu byla právě přítomná akce z Veletržního paláce, pro kterou jsme speciálně postavili takovou prostorovou paneláž, kde byl trošku zúžený vchod a pohled, takže jsme nějakým způsobem chtěli odrazit to, že to hlavní téma výstavy i to video, který v ní běží, je o dívání, o pohledu. Krom pozorování galerijního prostoru, který Adella stematizovala na diplomatské výstavě ve Veletržním paláci, jí velmi zajímal i divák, role diváka. Tohle téma zpracovala na vystavené sérii kreseb, která byla vlastně nedokončená, zůstala v digitální podobě a byla určená, vlastně plánovala vystavit tuhle sérii kreseb jako sérii návodů. Na kresbách byla vždy přítomná postavička dívky, která se určitým způsobem dívá na obraz. Například si poklepává nohou, stojí se skříženýma nohama, s nohama rovně, nebo klečí u obrázku, který je na zemi. A vlastně chtěla na vernisáži performery, kteří budou podle těchto návodů opakovat stejné akce a možná tím i donutí diváky poukázat na určitou návodovost. Tady dochází k jakési přesmyčce, kdy si divák uvědomuje svoji roli diváka. Pozvání performerů jsme na výstavu taky zvažovali, nicméně jsme se rozhodli nakonec nechat čistě jenom kresby, a myslím si, že ty kresby při důkladnějším pohledu vlastně můžou sami fungovat nebo fungovat jako vzbudit v divákovi ten pocit, že se vlastně nějakým způsobem dívá sám na sebe, to, jak před obrazem stojí, že si má založené ruce v kapse nebo jestli si zrovna poklepává nohou. Co se týče médií, se kterými Adella pracovala, už jsem je zmínil, vlastně k využití zpracování toho obsahu a toho tématu, který zajímá, přestala klást takový důraz na monomedialitu, takže využívala jak kresbu, text, video, fotografii, procházela celým tímto spektrem, a myslím si, že její práce, například i z performance,
by zasloužila v budoucnu určité porovnání třeba na nějakých větších výstavách, kde by byli zastoupeni umělci pracující například s podobným tématem nebo s podobným médiem, a snad se něčeho takového dočkáme.